jedna na sebe. Ještě je tam v krabici. Ty si už se na něj došel, tak jo. Taky. Šikovný. Dobrý. Tak umyj se. Teď umyt ruce, tak dej ještě jedno vajíčko, smažíme a pak si půjdeme jít ruce, jo? Dej tam ještě jedno, Bobby. A ty skořápky tam nechcem, jo? Dej tam vajíčko. Dej tam ještě jedno. Na pánvičku, tak. A bez skořápek, jo? Skořápky tam nechcem mít. Tak hezky naklipni. Tak. No teď se ti to povedlo krásně. Vidíš to, jak jsi šikovnej? Ty jsi šikovnej chlapeček. Teti, jedna. Kolik jich je vajíček teďkom v tom? 4, 5, 7, 8. A začínáme od jedničky. 1, 2, 3. 3, jedna ani ty kypy. Tak a už poslední, jo? Ale ne, poslední. To už stačí, aby jsme to všechno potom spapali, víš? No ten je šikovnej ten kluk. A teď dáme si skořápky pryč, jo? Tohle tam nechcem. Tu skořápku tady vezmeme a dáme tady do talířku, jo? Ne. Skořápku nebudem papat, jo? No, a ještě skořápku vyndej. Tak, výborně. Ještě tu malinkou. Ještě malinký? Malinkou skořápku vyndáme a budeme si umýt ruce. Maminka to usmaží. Jsou špinavý, vej? Mami. Ano. Mami, na to vajíčko. Máš vajíčko na ruce, já vím, tak jdem do koupelny, pojď.